českou minulostí. Dobrý den. Ivana Valešová, František Derfler, Igor Bareš a Josef Veselý vás budou provázet touto 243. schůzkou na toulkách českou minulosti, která nese podtitulek Život Jana Roháče z Dubé odjinud z Tehova a na Sioně. A ještě jedno jméno patřící režisérovi seriálu, který připravuje Český rozhlas Brno. Jaromír Ostrý. Panování krále Zikmunda, ačkoliv krátké, stalo se jediným řetězem nepřetržitým útrap a zklamání pro všechny horlivější pod obojí. Veřejné úřady osazoval král svými přívrženci ze strany katolické, neb z vlažnějších pod obojích. O potvrzení Rokycanovo nestaral se upřímně. Na oko sice zasílal listy sboru bazilejskému v tom smyslu, potají však od koncilu žádal opak. Jak byl ostatně Zikmund Rokycanovi nakloněn osobně, ukázal tím, že mu odňal jeho týnskou faru. Všechny tyto a ještě Zikmundovi skutky po nastoupení vlády ukazovaly, jak neupřímně smýšlí se stranou pod obojí. Ale také na zvelebení správy zemské, hluboce pokleslé za dlouhých předešlých válek, neučinil císař téměř nic. Český sněm povolil mu sice záhy po jeho příchodu do Prahy značnou berni na vyplácení statků korunních ze zástav, on však použil ji skoro výhradně k najmutí vojenských rod táborských, jež odeslal na turecké hranice do Uher. Není divu, že všechny rozhodnější živly v národě českém za takových okolností záhy počaly poznávati, jak hanebně byly oklamány, a poznání to počalo si zjednávat i průchod branným odporem. Tak povstalo proti Zikmundovi město Hradec Králové pod vedením dávného a nesmiřitelného jeho odpůrce, kněze Ambrože, známého již z času Žižkových, ale hlavní baštou mužného a vytrvalého odporu se stal na Kutnohorsku hrad Sion, sídlo pana Jana Roháče z Dubé. Jan Roháč z Dubé, poslední Mohikán bojovných husitů v Čechách. Příliš mnoho toho o něm nevíme. Známe sice jeho rodokmen. Díky Františku Palackému. Ten ale nemusí být beze zbytku přesný. Předpokládá se, že Roháč pocházel z rozvětveného, statky však příliš neoplývajícího rodu Benešoviců. Ten rod se připomíná už v roce 1062. Jeho členové měli majetek na Benešovsku, v Posázaví, ale taky kolem Opavy. Snad bychom mohli dát dohromady cosi jako přibližný křestní list toho pána? Tak tedy, jeho otec se jmenoval Ondřej z Dubé. Bratr tohoto Ondřeje. Měl by to tedy být Janův strýc? Jeho jméno Václav z Dubé, tak ten doprovázel mistra Jana Husa do Kostnice. Později však přešel na Zikmundovu stranu a stal se purkrabím na Pražském hradě. Dokonce bojoval v Zikmundově vojsku v září roku 1420. u Poříčí nad Sázavou. Tady byl poražen Žižkou, na jehož straně stál i synovec Václava z Dubé. Náš Jan Roháč. Náš Jan. Kde se narodil, to nevíme. Asi to nebylo na hradě Dubé, ale spíš na Libouni. Tam žil jeho otec Ondřej. Roháčovskou větev rodu. Neboli pošlost, jak roztomile zní tentýž termín ve staré češtině. Založil otec Ondřej. Proč se jim začalo říkat Roháčové? Údajně, podle jedné hypotézy, to způsobil jejich erb. Je na něm takzvaná zavinutá střela, což byl šíp s kusem látky namočeným do smoly, používaný k zapalování střech. Ta střela vytváří jakési dolů obrácené rohy. Byli Roháčové zámožní? Vlastnili pár vesnic. Některé získali jako odůmrť, jiné si koupili. Mančice, Milotice u Uhlířských Janovic, Petrkov, Křečovice, Leštění na Sázavě, Zbyzuby, Podveky. Jména v skutku kouzelná. Jměním však nevelká. Jejich provolací cena byla většinou dost nízká. Jaké bylo Janovo mládí, kde, jak a kým byl vychováván? Musíme zopakovat stejnou odpověď. Nevíme.
Poprvé se jeho jméno objevilo v zápisech desek zemských k roku 1394. Tehdy ho zastupoval jeho strýc jménem Kozlík při převzetí vsi Křečovice u uhlířských Janovic. Tento rok může být rokem nabití Janovy zletilosti. Což znamená, že se mohl narodit někdy kolem roku 1374, ale je to přesné? Plus minus. Termín právní zletilosti byl v Čechách upraven jednotně na stáří 20 let teprve zřízením zemským v 16. století. A do té doby? Jsou možné odchylky a zletilost se určovala skrze ohledání, dotčení a blízké opatření ve stáří od 16 až do 25 let. Jak vyrůstal Jan? Pravděpodobně jako ostatní synové nebohatých šlechticů. Snad jako páže u některého zámožnějšího pána. Ale dost možná, že i u krále. Jak pak se mohl do královy blízkosti dostat? Měl vlivnou protekci. Koho? Svého prastrýčka Ondřeje z Dubé, který byl po mnoho let nejvyšším sudím zemským a dvorským a držel i jiné vysoké hodnosti, a to po úctyhodnou dobu 660 let. Pokud se ovšem Jan s prastrýcem Ondřejem znal a stýkal se s ním, tak to na něj nezanechalo žádný vliv. Jak to? Vůbec první zpráva o Janových činech, tedy zpráva netýkající se majetkových záležitostí, pochází sice z pramenu úzce souvisejícího se spravedlností, ale spíš, jak to říct kulantně, tedy spíše slavicí obžalovaných než se stolcem soudcovským. Mám tomu rozumět tak, že Roháč něco provedl? V popravčí knize Rožmberské je k roku 1397 zápis, podle něhož silniční ztracenec jménem Malý v Benešově vyznal patrně zcela dobrovolně, čemuž musíme rozumět, že byl mučen. Vyznal, že Roháč se svými pomocníky zajal střelce ze Sedlčan. Někteří historikové považují za možné, že Roháč byl ve známé rotě silničních labků, kterou vedl Zůl z Ostředku. Ve starých letopisech českých se poznamenává k roku 1403, že pražský arcibiskup Zbyněk Zajíc z Házenburka dobil Čejchanův hrádek, na kterém byl Mikeš Zůl, a přikázal pověsit všechny na pražské šibenici. Zůla nejvýše a s ním 50 jeho druhů krásných mládenců. Pozorní posluchači Toulek si zajisté vzpomenou, že tohoto Zůla doprovázel k šibenici jako kněz mistr Jan Hus a že jej přiměl k tomu, aby se obrátil k lidu a řekl: dobří lidé, prosím vás, proste za mě Pána Boha. Mezi těmi 51 vyselci však Jan Roháč nebyl. Ten Zůl tam visel 7 let, neboť byl pověšen za hák. Jeden blázen mu utrhl nohu, když ho chtěl z háku strhnout pochovat, protože každého oběšence, na kterého dosáhl, buď sám pochoval, nebo ho přinesl do Prahy a postavil ho v noci některé hokyni ke krámku. A ona pak musela zařídit, aby ho dopravili ke svatému Štěpánu na Rybníček, kde se pochovávají popravení. Jan Roháč se pravděpodobně včas od celé skupiny odtrhl? Samozřejmě za předpokladu, že informace silničního ztracence Malého, vynucená mučením, byla pravdivá. Ostatně labkovská činnost pana Roháče příliš z mravů tehdejší doby nevybočovala. To je pravda, když přijel na Karlštejn ke králi Václavovi jeho bratranec Jošt, markrabí Moravský, kurfiřt Braniborský a vévoda Lucemburský, všechno v jedné osobě, tak se na něho král osopil. Ty jsi to způsobil, že Švamberk jel posly štrasburské a frankfurtské, ty jsi pobral kupcům veliké zboží bezprávně, ty děláš, že páni proti mě brojí, mě zemi mou hubí a silnice nebezpečný činí. Když mohl na silnicích loupit kníže, markrabí, kurfiršt, vévoda a králův bratranec? Jistě, že ne osobně, měl na to své lidi. Proč by si nemohl troufnout Zůl z Ostředka, Žižka z Trocnova nebo Roháč z Dubé?
Roháčův prohřešek ale zas tak hrozný být nemohl, protože po 9 letech se s ním setkáváme ve službách krále Václava. Ostatně i Žižka patřil mezi ty polepšené, kteří vstoupili do státní služby. Od roku 1406 až do roku 1419 je Roháč spolu s jinými, mimo jiné vedle Jana Žižky z Trocnova, jmenován mezi manny vyšehradskými. Tak tedy man, neboli leník. Jak píše ve své knize Podivuhodné příběhy Miroslav Ivanov, se man či leník jako dosud svobodný muž, někdy dobrovolně, někdy z donucení, zavazuje k věrnosti a k dvorské, úřednické, vojenské službě. V našem případě ve vyšehradské posádce. Za to se mu dostávalo ochrany od leního pána. Tedy krále Václava IV. V Čechách se manství a manské právo příliš nerozšířilo. Ale v době slabé ústřední vlády krále a existence velmi mocných a vojensky silných feudálů museli drobní šlechtici nutně někde hledat jistotu, ochranu a odměnu. Útok na leníka se považoval za útok na leního pána. Jaká byla Roháčova služba? No, když se zrovna neválčilo, tak to šlo. I nějaká ta výhoda se přinatrefila. Hned na počátku své služby se Roháč podílí na důchodech z vesnice Dubany u Lipochovic a kromě toho v souvislosti s vyšehradským manstvím získává další vesnice. Krasoňovice u Kutné hory, Kamenou lhotu u Uhlířských Janovic a společně se strýcem Benešem ještě jednu lhotu Kácovu. Když se polský král Vladislav Jagellonský připravoval ke konečnému střetnutí s řádem německých rytířů, známým spíš pod jménem Křižáci, bylo to v roce 1410, tak najímal bojovníky, kde se dalo. I u nás, jak jsme si před časem říkali, a to navzdory tomu, že český král Václav stál na straně řádu německých rytířů. Takže po boku polského krále stáli onoho červencového dne roku 1410 na bojišti u Grunwaldu šiky polské, litevské, ruské, tatarské i českomoravské. V tom posledně jmenovaném oddílu bojoval Jan Sokol z Lamberka. Není vyloučeno, že také Jan Žižka z Trocnova. A kdo ví, třeba i Jan Roháč z Dubé. Když se čeští bojovníci vrátili z Polska od Grunwaldu... A možná, že mezi těmi navrátilci byli i Janové, Žižka a Roháč. Tak se stali opět služebníky královými? Nejspíš. Žižka byl čeledínem. Což neznamenalo žádného sluhu, ale člena královy čeledi. A Jan Roháč pravděpodobně zase ve vyšehradské posádce. Ti dva se tedy mohli znát z vlastní válečné zkušenosti. Ale dost možná, že i jinak. A jak? No, že byli svým způsobem zpřízněni. Žižka a Roháč? Jan Žižka měl provdanou dceru. Její manžel, Žižkův zeť, který později padl v bitvě u Malešova, byl Ondřej z Dubé. Příbuzný Jana Roháče z Dubé? Možná jeho bratr. A nebo poněkud vzdálenější příbuzný. Manželem Žižkovy dcery mohl být jistý Ondřej Sokolík z Dubé, tedy pán z jiné větve, ale i tak s Roháčem zpřízněný. Tento Ondřej Sokolík žil v jižních Čechách. Takže tady mohl opravdu poznat rodinu trocnovského hejtmana. Tenhle ten Sokolík však podle historika Augusta Sedláčka žil ještě v roce 1456. Což znamená, že v bitvě u Malešova padnout nemohl. To opravdu nemohl. Ach ano, tuhle záhadu spojenou s Janem Roháčem už asi nikdo nikdy nevyřeší. Kdyby to aspoň byla záhada jediná. Ono jich bylo... No, jistě, víc. Daleko víc. Léta páně 1420. táhl Jan Žižka z Vodňan, které se v té době staly městem Táborským, poprvé k Prachaticům. A když protivníci Kalicha dali se před ním na útěk a ostatní měšťané poddávajíce se mu slíbili dáti svobodu 4 artikulům pražským v městě svém,
Žižka spokojil se tím a pustil se na rozlehlé statky pana z Rožmberka. Pán ten nedávno předtím s radou měšťanů zmocnil se města Kamenice, ale táboři se na hradě Kamenickém ubránili a tak Rožmberk, zapáliv město, opustil je. Žižka potom na žádost pana Oldřicha Baváka z Hradce a ve spojení s ním přitáhl k městu a hradu Lomnici nedaleko Třeboně. Tu leže 3 dny dobil hradu a ustanovil tam za hejtmana pana Jana Roháče z Dubé. Pak se bral dále proti Bystřici, hradu a městu náležitému panu Lipoltu Krajířovi, královskému hejtmanu na Budějovici. Zbytek už známe. Nám šlo právě o Lomnici a o Jana Roháče. Žižkovi sbory obsazovali, můžeme říct přímo plánovitě, jedno město za druhým, čímž likvidovali ohniska rožmberské moci. Jan Roháč je po Žižkově boku a musel mít vojevůdcovu naprostou důvěru, když mu svěřuje hejtmanství nad Lomnicí. František Palacký se ale zmiňuje, že k té Lomnici přitáhl Žižka na žádost Oldřicha Baváka z Hradce. Ano. Pan Vavák byl husita podporující učení mistra Jana. Jeho jméno se objevilo i na stížnostním listu poslaném koncilu v Kostnici. A co měl společného s Lomnicí nad Lužnicí? No, patřila mu. Zdědil ji po svém starším bratru Janovi z Hradce, který byl na rozdíl od něj horlivým katolíkem a který ji dostal zástavou od krále Zikmunda. Horlivými katolíky byli zřejmě i lomničtí, protože se svému novému pánovi postavili na odpor. Ale dlouho jim ta opozice nevydržela. 3. den obléhání se vzdali. Dobře, ale proč Lomnici Žižka nevrátil panu Oldřichu Vavákovi, když mu patřila? Proč ji svěřil novému hejtmanovi Roháčovi? Tak to je záhada. Jedním z možných vysvětlení je, že Žižka, který neuznával Zikmunda za krále, tak neuznával ani právní platnost zastavení Lomnice a považoval ji dále za město patřící království českému. A nebo ještě jedno možné vysvětlení. Husita pan Vavák měl jistě dost starostí, aby i další zděděné statky získal pod svou kontrolu. Proto neměl čas zabývat se Lomnicí a nechat zde posádku. Ještě jedna možnost se nabízí. A je pravděpodobná? Možná nejpravděpodobnější. Žižka si byl vědom, jak jsou hrad i město Lomnice důležité pro boj proti sousedovi Rožmberkovi. A proto je obsazuje svými rotami a za hejtmana určuje nejbližšího spolubojovníka, věrného druha a snad i příbuzného. Jana Roháče z Dubé. Při dobytí Říčan nalézal se vedle Žižky a Mikuláše z Husy Jan Roháč z Dubé. Sděluje nám historik Jaroslav Kosina. A jak veliké váženosti se těšil, je patrno z toho, že byl mezi onimi soudci, kteří měli vynést rozhodný nález, když se zanedlouho potom jednalo mezi Pražany a tábory o srovnání ve věcech víry. Měl v této příčině stejné názory jako Žižka, i za toho pevného přesvědčení, že je nutno vleklé spory náboženské podříditi věci společné. Rozčilil se však nemálo, když při tomto hádání od pražských kněží táborům byly vyčítány věci, které oni podle jeho přesvědčení nedrželi. Celé to hádání, my bychom dnes použili termínu diskuse, rozprava, probíhalo v domě pana Petra Zmrzlíka ze Svojšína na starém městě pražském blízko kostela svatého Jakuba. Začalo se s věcí, která pálila všechny. Šlo o nošení ornátů při mši. Když se z rozpravy začínalo stávat skutečné hádání, povstal rektor univerzity mistr Prokop Plzeňský s tím, že spor není jenom o ornáty, že těch článků je víc, a podal mistru Petru z Mladenovic listinu, aby přečetl česky i latinsky sepsané výtky na to, co táborští kněží kacířsky a bludně hlásají. A kolik bylo těch článků? 76. Slušné číslo. Patrně už samotné předčítání článků,
neprobíhalo nijak klidně. Když však Petr z Mladenovic dočetl a dodal ještě, že mistři se nechtějí dotýkat žádné osoby, ale že jen napomínají a prosí, aby se věrní Čechové varovali takových kazatelů a kněží, kteří se přiznávají k odsouzeným článkům, protože každý z článků je buď kacířský, bludný nebo aspoň pohoršlivý, tak nastala vřava. Velká? Značná. Ze všech těch hlasů však vynikl hlas jeden. V kostnici nám házeli na krk 40 bludných artikulů a vy nám jich házíte přes 70. Kdo to řekl? Jan Roháč z Dubé. Kdy skončilo Roháčovo hejtmanování na Lomnici, to sice nevíme. Za to se však dochovala taková drobná zprávička, která nám napovídá, že jeho postavení i vztah k posádce a patrně i k měšťanům Lomnice nebyl bez problémů. Co se stalo? Podle nedatované zprávy došlo jednoho dne. Mohlo to být ještě před Roháčovým odjezdem na hádání do Prahy, ale taky po návratu domů? Na Lomnickém hradě ke vzpouře. Proti Roháčovi? Proti němu. Roháč nebyl vpuštěn dovnitř a současně vzbouřenci vyhnali z hradu i jeho purkrabýho Baňka. On se ten incident později urovnal. Roháč musel slíbit, že tovaryše na hradu odbude, čím je jim povinen, a ti pak vzpouru ukončili. Oč jim šlo? O vyplacení žoldu? Možných výkladů existuje víc. Důležitou roli však hrála zřejmě skutečnost, že se lomničtí měšťané nechtěli poddat kališníkům. Když v úterý po svatém Mikuláši vsedl hejtman Mikuláš z Husy na koně, přijel k potoku Psářskému, neboli k Botiči, a tam jeho kůň, nechtěje se vyhnouti vozům, spadl do jedné jámy a tak zlomil svému jezdci, totiž Mikuláši z Husy, nohu na půl. Hejtman byl dopraven do Prahy k lékařskému ošetření, ale když už mu byla zlomenina nohy jakž takž napravena, upadl do velmi těžké záduchy prsní a večer na narození Krista skončil svůj poslední den. Mezi čtyři nejvyšší táborské hejtmany byl po jeho smrti zvolen Jan Roháč z Dubé, jeden ze správců lidu a měst táborských. 3. února 1421 však byl Roháč pořád ještě na Lomnici. Víme o tom z jediného písemného dokumentu, který se po něm dochoval. A nebo který my dnes známe. Roháč v něm jako hejtman na Lomnici opovídá nepřátelství. Tedy ohlašuje nepřátelství. Panu Oldřichovi z Rožmberka. Urozený pane, jakož jsem dříve psal, napomínaje tě z lásky jako tvůj chudý přítel přirozený, aby ses neprotivil Pánu Bohu a jeho svatým pravdám a chtěje rád viděti, aby studi i na duši, i na zboží dále nehynul. Ty jsi mi však žádné odpovědi na to nedal. A já skrze to jinak nemohu rozuměti, než že nemíníš pravdy boží a jeho svatého zákona šířiti a hájiti mečem, jakožto se na křesťanského rytíře sluší. Neb každý křesťanský rytíř na sebe pás vzal a mečem se opásal, aby pravdu boží šířil a jeho svaté učení velebil a neřády antikristovi tupil, jak by nejvíce mohl, jakož jsem ti v prvním listu vše o tom dosti srozumitelně psal. A odpovědi jsem žádné od tebe na to neměl. Protož věz, že v příměří i v nepříměří Pána Jezu Krista s věrnými bratřími táborskými stojím a státi míním i se svými bratřími, i se svými služebníky, i s těmi, kdož pro mě co chtějí učiniti. A proti tobě a proti tvým služebníkům i pomocníkům i tvým poddaným ničím nechci vinen býti i s tvými těmi svrchu psanými všemi. Jan z Dubé Roháč, hejtman na Lomnici. Pozoruhodný sloh. Našinec si ten dopis musí přečíst dvakrát nebo třikrát, aby pochopil, že pan Roháč panu Rožmberkovi neskládá poklony, ale vypovídá válku. A ještě drobný detail. Protož věz, že v příměří i v nepříměří Pána Jezu Krista s věrnými bratřími táborskými stojím a státi míním i se svými bratřími. Stačí.
Jako by tady Roháč psal o svých skutečných bratrech. Kde pak asi skončili? Opovědný list má ještě jednu důležitost. Je k němu přivěšena jediná dochovaná pečeť Jana Roháče z Dubé, zobrazující zavinutou střelu z rodového znaku a nápis. S. Johis Rohac z Duba. Písmeno S je latinská zkratka pro sigillum pečeť. Českou minulostí.